macchina. Già, da qui dovresti chiudere. Ne, netoč nic, ty vole, tam já nejedu. No jo, hoši, ale to je, víš to? A co tepovka? No, 150. Už to je vysoký jak svině. Jirko, kolem můžeš jezdit? Thank you.
sebou, vole, bacha! Tak, mi to nevěří, jak se děláš, vole. Vole, to je těžký jak hovado. Nekecej. Čau, čau! Koukej, valit, ať aspoň něco odvezem. Jedem! Zařvi na něj. Pojď, Radku, pojď! Rubia je pusto! Poslední RZ-ta jedem! Really?